Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál JS20 se věnuje evropskému hlavnímu městu Štrasburku. Štrasburk se nachází na východě Francie, na levém břehu řeky Rýna a je to hlavní město regionu Alsasko a také kraje Bas-Rhin. Město mnoha evropských a mezinárodních institucí, včetně Rady Evropy, která vznikla v roce 1949, Evropského parlamentu, který má sídlo ve Štrasburku od roku 1992, a Evropského soudu pro lidská práva, který zde sídlí od roku 1998. Okolí města je pokryto zelení, jsou zde rozsáhlé lesy, především na východě země, a to například Neuhof ze 797 hektary, nebo Robertsau z 493 hektary. Charakter těchto lesů je spíše charakter mokřadu, ale jedná se o přírodní rezervace. Dále můžeme najít až 324 akrů, parků, zahrad, které jsou typické chovem čápů. Proto v centru najdete velké množství plíšových čápů, kteří jsou jakýmsi symbolem města. Dále můžeme vzpomenout botanické zahrady, různá malá zoo, jezera, vodopády, které najdeme právě v parcích a zahradách. Okolí Štrasburku je poměrně ploché. Malé zvlnění vzniklo spíš kolem osady Močálů. Štrasburg leží na řece Ill podél levého břehu Rýna. Je také páteří města, spojuje různé přítoky ze zákoutí Štrasburku s Rýnem. Leží na obrovské zásobě pitné vody, ovšem zároveň je to oblast náchylná na záplavy. Proto jsou ve městě patrné velké náspy. Dominantou Štrasburku je římskokatolická katedrála gotického slohu Notre Dame. Její výška 142 metrů ji dlouho řadila mezi nejvyšší budovy světa. Dnes je to druhá největší katedrála ve Francii, kterou navštíví 4 miliony návštěvníků ročně. Je charakteristická svou zvonicí, která je viditelná z velkých dálek Alsaska a Schwarzwaldu. Katedrála, jak ji známe dnes, byla vybudována v letech 1176 až 1439. Ovšem v místě této katedrály již dříve stály křesťanské budovy. První z nich se datuje k 7. století, byla nahrazena větší v 8. století, a to za vlády Karla Velikého, který si ji mimořádně oblíbil, o čem svědčí i zdobení zlatem, drahými kameny, rozšíření na 3 lodě a 3 apsidy. Bohužel katedrálu uchvátilo několik požárů, ale od počátku 11. století probíhá jednání o nové katedrále. Stavba začala až v roce 1176, protože dřívější pokusy o stavbu skončily opět požárem. Problémem bylo financování, ovšem bylo využito velké množství zdrojů z zaplacených odpustků. Také na této katedrále můžeme sledovat francouzsko-německé rozdělení sfér vlivu. Mnoho změn plánů, stavitelů, úpravy interiéru podle vlády katolíků či protestantů. V 18. století během francouzské revoluce došlo k ničení soch, tavení zvonů na děla. V roce 1870 během bombardování v prusko-francouzské válce byla zapalena střecha a došlo k velkému poškození. Až 700 tisíc návštěvníků ročně využije plavby lodí v kanálech města. Vy se v rámci tohoto digitálního učebního materiálu můžete stát také součástí této plavby.
V lodích si můžete díky audiotechnice vychutnat příběhy, které souvisejí s oblastmi, které právě proplouváte. Tyto příběhy jsou nahrány v několika světových jazycích. Důraz je kladen především na historickou čtvrť La Petite France, která se nachází na Velkém ostrově. Ten je zapsán v UNESCO od roku 1988. Pojmenování La Petite France je spojeno s francouzskými vojáky, kteří se zde léčili na syfilidu, což byla tehdy nemoc, která byla nazvána jako francouzská nemoc. Oblast La Petite France je známa především nádhernými domy, brázděnými domy, domácími koželužnami a speciální architekturou. Štrasburg má mimořádně zajímavou a pestrou historii. V prvním století před naším letopočtem zde Římané vytvořili opevněný vojenský tábor. Ve čtvrtém století získává město kmen Alemánů, ovšem následně zde přichází Němci a také Attila, který město zrujnoval, a obnova Štrasburku přichází až v 5. století, kdy poprvé získáváme pojmenování Strateburgum. Staví se křesťanské budovy, katedrály a Štrasburg se z vojenského města stává malým královským městem, které vyváží víno, pšenici a duby. Konec prvního tisíciletí byl ve znamení boje Francouzů a Němců o Štrasburg. Nakonec byl v rukou Ludvíka Němce. Ve 12. a 13. století se zvyšuje obranyschopnost Štrasburku. Budují se kryté mosty, dochází ke kamenným přestavbám, ale také roste moc buržoazie, která vrcholí občanskou válkou v polovině 14. století. Na ní navázal mor, z něho byli obviněni Židé a přes 2000 jich bylo upáleno. Rozmach města přichází ve 14. a 15. století. Dochází k politické stabilizaci a Štrasburg má statut svobodného města říše za Karla IV. Obchod po řece se rozšiřuje, také město získává na rozměrech, staví se kostely, kláštery, dokončuje se katedrála Notre Dame. Roste bohatství města, rozšiřuje se bankovnictví, Štrasburg je centrum tisku, intelektuálů a umělců. V 16. století se Štrasburg staví na stranu humanismu a reformace. Stává se útočištěm Huguenotů a snaží se rozšiřovat protestantské vyznání. Proto také bojuje s katolickým Karlem V. Musí dojít k řešení různých dohod, smluv a město je rozděleno na katolickou a protestantskou část. V 17. století vítězí vliv katolíků, přestože protestantů je ve městě více. Město se distancuje od 30. války a po konci této války zůstává schudlé, přesto se statutem svobodného císařského města. Následně však neodolá útoku Ludvíka XIV. A stává se součástí Francie. 19. století je symbolem průmyslové revoluce, budují se nové kanály, železnice, telegraf, rozvíjí se obchod a finančnictví. Ovšem přichází rok 1870, město neodolává dělostřeleckému útoku Prusů a je v roce 1871 připojeno k Německu. Po první světové válce díky Versajské smlouvě je Štrasburg opět francouzský. Během třetí říše a druhé světové války je zase německý. Po druhé světové válce je opět francouzský. Tato bohatá historie je příčinou, proč se Štrasburg začal v poválečném období plnit množstvím evropských institucí. Stal se symbolem jednoty Evropy a takzvaným svědkem hlouposti lidské rasy, válek, krutosti a ničení. Dnes je
centrem francouzsko-německé iniciativy, partnerství, francouzsko-německých škol, školních výměn a společného výzkumu. Právě sledujete nejvýznamnější budovy evropských organizací. Uveďme si alespoň tři z nich. Je to Rada Evropy, Evropský parlament a Evropský soud pro lidská práva. Nejstarší evropskou poválečnou organizací s právní ochranou lidských práv, demokracie a právního státu v Evropě je Rada Evropy. Ochraňuje 800 milionů obyvatel ve 47 státech. Každý jednotlivec může podat petici, pokud se domnívá, že stát porušil jejich práva. Rada vedla ke vzniku norem, chart, úmluv posilujících evropskou integraci, hospodářství a sociální pokrok.